Hodina bývá dlouho trpělivá a potom odbíjí. Pátá, a tak to zpívám slova mlčenlivá o tom, že pomíjí. Pátá, zvonek zvoní, škola končí, po schodech se běží. Nová kleze po jabloni a je náhle svěží bláznivej. Nabývá někdy nekonečnou a pak už odbíjí. Pátá, a tak tu zpívám píseň jedinečnou, právě že pomíjí. Pátá, zvonek zvoní, škola končí, po schodech se běží. Nová kleze po jabloni a je náhle svěží bláznivej.
Rozběhni, rozběhni, trošku toho při do toho, pojď. If I lose myself, I lose it all. Pojď sem dole, jdeme. Super. A jedem do cíle, pojď, pojď, pojď. Nezapomínejte na to, že tam je dobrá klasická majetová půjčka s nočkama. A to budou Bauerovi. Takže 4,5 a to je Veronika Bebková. Číslo 456, 5, 455 je Marie Dvořáková. Maruška Dvořáková v cíli. A 242 je Barbara Mones. 242, 265. 265 má Dominika Pachlíková z Klášterce.